Takže dámy a pánové, jdeme se podívat na druhého bossa ve Spyře, na Netherspite, na Heroic. Doufám, že to bude tak easy, ono to má +8. Ježišmarja. No proč? Proč to má +8, ty vole? Dobře, tak tohle to bude asi trošku těžší. Takže počítám s tím, že my bychom měli být v pár kolech úplně v hajzlu se životama. Takže tady by nemuselo být úplně špatný si postavit něco, co má 2 Molten Gianty v sobě. No a teďko je otázkou co? Chceme si regulovat životy? Chceme si regulovat životy? Warlocka? Asi chceme, no. Prostě postavíme starého Handlocka s Molten Giantama. A budeme prostě doufat, že to bude fungovat. No a pokud to fungovat nebude, tak jsme prostě úplně v hajzlu, jako no. No a nebo prostě postavíme hybrida. Hele, asi jo. Uděláme nějakýho hybridní zoo. A budeme prostě pořád tam sázet ty vandropy, abychom to dokázali nějak vydržet. No, to by šlo. Takže skipneme rituály. Dáme tam Blood Impy, který mají stealth, takže on nebude schopný jen tak zabít, akorát to iluzí. Dáme tam villagery, protože ty se respawnují. Dáme tam volkery, ty mají taunt, pedlery. To není úplně špatný, tyjo, udělat takovej prostě myšmaš. Kancelka taky by mohla být celá v pohodě. Počkat, no jasně. Dáme tam Dread Steeda. Gostera, těma zkrát děkuji za resub, díky. Dáme tam 2 Dread Steedy. Protože ten Dread Steed jakoby neumírá, že jo. Můžeme tam dát třeba... Počkej, když vlastně hrajeme na Wildu, co se tady koukám na tyhle ty karty. Implozy tam můžeme dát, ty vole, no jasně. Void Ripper tam můžeme nadspat, teď vlastně můžeme postavit úplně normálního Demonlocka prostě. A nemusíme tam spát blbosti jako je Imp a kancelka, to je pomalý. Můžeme z toho udělat prostě Demonlocka. To může být strašně jako funny. Malganis se tam můžeme nadspat, že jo, Jaraxu se tam můžeme dát taky. Ty, to bude hrozně zábavná hra. Pokud tam přežijeme těch prvních pár kol samozřejmě. No, a teďko teda je otázka, co s tím zbytkem. Můžeme tam dát třeba bombičky a můžeme tam dát asi i ty impy, aby tam bylo furt jakoby něco, když se mu to vůbec jako nelíbí. Můžeme tam dát třeba pakty, kdybychom byli jako opravdu v hajzlu se životama. A kromě těch paktů tam můžeme dát třeba ještě nějaký buffery. A nebo je tam nebudeme dávat a dáme tam třeba prostě Bainu. Nebo tam dáme prostě nějakou hroznou srandu. Za 0 many tam dáme třeba prostě cokoliv. Dáme tam třeba Zeruse, jak jde prostě vtipný. No, tak. A teďko jsem zapomněl na jednu důležitou věc. My hrajeme do situace, že on mě to bude furt rejsovat. Takže já tam potřebuji dát taunter, jinak mě prostě zabije hrozně rychle. Tím pádem já z toho vyndám nakonec tu Bainu, protože bychom byli fakt v kelu. Toho Steeda tam necháme jenom jednoho a uděláme to tak, aby mi akorát padala z ruky. Nic jiného s tím řešit nebudeme. A dáme tam 2x Arguse. Dáme tam 2x Arguse. Kde pak je Argus tady? No, tak uvidíme. Možná, že to je nějak hodně pomalý, ale jak už jsme to říkali několikrát u Heroiku, se nějak neočeká, že byste měli vyhrát na poprvé, že jo? Guldan versus Netherspite. Tak Ganesa a Clara si určitě kýpneme, protože v případě, že se dostaneme do toho 4. kola, tak bychom tady mohli mít victory kondici. Jo, tak to je hodně vtipný. To je celá ruka prostě jak kombo. 45 má. Those beams empower the dragon. Use minions to block them. A ahem. Je první kolo. Je první kolo a já mám 10 životů. To dobře, je druhý kolo a to je jedno. What the heck, ty vole. Ahem. Dobře. Tak to bude asi chtít trošku upravit ten decklist, protože tohle bylo nějaký jako moc... To bylo rychlý jak můj poslední sex, ty vole. To fakt jako nejde, to musíme nějak hrozně zrychlit. Tamtery, prosím. Všechny tamtery, co máme, tak tam musíme naspat. Tohle bylo nějak moc. Tak tohle bylo teda fakt úplně jako, úplně šílený. No, takže vyndáme všechny tyhle ty pomalé karty prostě. Protože to nám fungovat nebude. A dáme tam asi vrgany, protože mají stealth. No ale i tak je to strašně pomalý prostě. Ano, Jotroni. Ano, Jotroni budou fungovat. Takže vyndáme Impa. Vyndáme Evize a dáme tam ty trony. A creepři. A creepři, protože to jsou jakoby tři oni, tyjo. No, tak schválně. Tak to zkusíme ještě jednou. Guldan versus Netherspite. Who disturbs my research? Your soul shall be mine. Tak, necháme si tu early. A budeme doufat, že teda nebudeme mít zase něco úplně strašlivýho teďko, jako. Začínám já, že jo. To je moje jediná výhoda. Tak dokonce sami tam teda. Já vím, děkuji. No tak, no tak. Zase klo, jasně. Jo, a on bude prostě akorát rejsovat. Chápu to. No, teďka je otázka, jestli to potřebuje nějak řešit, nebo prostě dám teďko pedlera. Já dám teďko pedlera, ještě jedno kolo. Jedno kolo počkám. V uvozovkách. V uvozovkách počkám. Vezmeme si pijou. No. A teďka koukám, že tam možná dáme ještě ty menší taunterky, protože potřebujeme ty gianty tauntit hned, jako. Výborně. No, teďka se dokonce možná můžu i tapnout. Je to teda jako hrozně šílený, ale je to tak prostě. Tak, zaútočíme. A dáme Volkera sem, aby to teda přežil. Protože ten Volker aktuálně přežívá tři útoky, jakoby. Ha, on nezautočil. Cože? Zajímavý. Když dám Argusa teďko, tak se připravím o možnost za potom Argusovat něco do většího. Já dám teďko toho bosse. A jedem. Aha. Tohle je dost debilní. Ale my jsme teď úplně v pohodě. Díky tomu. Tak. No a teďka bychom měli být dobrý. Máme náhodou letal? Kolik to je? Kdybychom to tady vyměnili, to je 10, 12, ne, to ještě určitě letal nebude. Takže dáme Moltena sem. Dáme Arguse. No a máme takový plný board. Takže my tady dokonce teďka můžeme udělat to, že tady uděláme prostě PO. A dáme face konečně, abychom si uvolnili nějak ten board, anebo se to vykašleme. Můžeme ještě to PO dát kdykoliv později. Asi můžem. Ne, nebudeme to dělat. Ještě ne. OK. Tak nějak jsem jako nečekal, že tam hraje swipe, to je trošku trapný jako. Tak to je teda zatraceně trapný, že tam hraje swipe v takovémhle balíku teda. Takže já těm pádem nemůžu jít takhle málo životů. Já to musím zahrát ještě jako šílenějc. Já tam musím dát ještě ty protektorky. Pak je Sun Fury protektor. Nevidím ho tady nikde. Jo, tak jsem nakrál, nevidím ho prostě, kde jsem Sphere Protector? A tady. Hm? Jdem takhle. Taky myslím si, že tam byl by teď měl být docela konzistentní, no. Tam je teda zase hrozná otázka, co on tam má jako reálně za karty, protože se mu tam může stát, že umře stejně. Who disturbs my research? Your soul shall be mine. Takže, tohle je úplně dobrý. Tipneme si to. A potřebujeme nutně ještě ty dvoj dropy k tomu nějaký. Hele, pak to ale dobrý. No, tak touhletou play teďka jsem si zajistil 16 životů. To je super. Proč nezautočil, ty vole? Proč nezautočil? No tak dáme ještě jednoho volokra tím pádem. A dáme ho klidně sem. Nechápu to, ale to je jedno. Takže Pedlar. Další Void Walker. To asi tak kýpnem. Můžeme rejsovat. Jo. No a teď jsme už jakoby úplně v pohodě prostě. Jo, jsme zvládli docela rychle. No já se tapnu stejně asi. Jo. A ano, je teďko teda dávat nebudeme. Ne, musíme, protože on tam může mít mulč. Dáme ano je. Swipe. Jo, poli. Tak on tam koukám, že tam má fakt velký výběr dobrých spelů jako. Takže znova. Dáme toho Vorgena. A ještě počkáme jedno kolo. Já bych docela radši jako tam chtěl tím Argusem něco větší než tohleto. Aha. Tak, to je ten swipe konečně. No, tak to mi reálně jako neudělalo vůbec nic, že jo, teďko. To je prostě úplně jako nezajímavý. Tak a pokračujeme jako prostě dál, že jo. Tady to je Creeper. No vlastně tady myslím ten damage, ale to nám doufám jako bude asi jedno. Ale to asi nebudu ani stejně hrát, jako já prostě dám Villagera. Creepera položíme teda sem a to je všechno. A tapnem. Takže bosse. A vyjdíme. OK, tak to už začne trošku cheesy. Tak, Ganis. Bohužel bez žádného supportu k tomu. Takže. Tato play se mi líbí nejvíc. Aha, jasně. Toto jsem zapomněl, to jsem vlastně viděl i na normátla ten spell. Ah, tak to je prasárna s tou looming prezencí, ale... Jako pokud tam bude dávat tyjo, každý kolo takovýhle prasárny, tak se fakt začínám skoro jako bát, co tam přijde teďko, tyjo. No nic, tapnem. No tak to je super. Takhle rejsujem. A dáme Kaleda prostě teďko. A dáme ho klidně asi sem. Ne, dáme ho sem. Dáme ho sem, protože mě nezajímá, kolik má, jakoby, kolik dostává damage, já potřeba ven Wind Fury. No, teďka bude akorát bez tauntu. Tak to jedno kolo zase nezvládne. OK. No, tak byl tam i lepší target, no. Tady je takových playů, tyjo. Až je to skoro jako neuvěřitelný. Tady je prostě jasný Ganis. OK. Dobře, můžeme se shodnout na tom, že asi zaútočit můžeme ze všem, že? No. Možná jsem se mohl počkat ještě s tím, jestli tam dám toho Guldan, jestli nebo ho tam nedám. Tak. Počkáme. Ha! Ježišmarja. To si doufám, ze mě robí prdel, ty vole. No. Tak teďka je to jednoduchý. Buď to tam prostě má nějaký mulč, nebo ho tam nemá. To je škoda. To snad ne, ty vole. On tam opravdu hraje, ty vole. Nether Breach nebo Bread. On tam má dokonce equalitu, ty vole, nebo co prostě, kurva, jako. On tam má všechny reaktivní spely v tom balíku. Ne, nejdu znova s tím balíkem. Nejdu znova s tím balíkem. On tam má všechny reaktivní spely. To se dopíči, já vlastně dostali balík na to, který by přišel všechny reaktivní spely, ty vole. To se ani nejde, ne, prostě, kdyby takovýhle balík existoval, tak se to hraje všude, jako. To hajzlu, ty jo. Jako to je ale opravdu úplně brutální challenge tohle, to jako samozřejmě napadají mi věci, co se tam dají dát, že jo. Dá se postavit mechmage, dá se tam dát nějaký kraviny. Daj si tam dát zase zpátky ty koně, že jo? Protože ty stígy tam toho dělají dost. Jako zvlášť, ty vole, zvlášť ještě jako když to vezmu, že se tam hraje prostě milion takových ptákovin, který prostě changeujou život, a ty stýdi jsou nejlepší na to. Asi. No, tohle je úplně k ničemu. Takže tam kliky dáme. A teďka to tam maximálně můžeme užít, jestli potřebujeme vůbec nějaký karty na ruce, jako no. Jarak co se tak k ničemu, to jsme zjistili už teďko taky. Doomguarda tam dát můžeme úplně v pohodě. Můžeme se tam připravit na... to 8. kolo nějakým dedratlem maximálně, no. Akorát, že to je teda otázka, jakým, no vejce asi mě tak jako napadá maximálně na tom wild formátu. Že tam nejlepší jsou ty creepři, ty tam dělají neuvěřitelnou práci. Hordři pokud nehrajeme Warlocka, takže tam jako tady nefunguje. A potom prostě vejce. Úplně typický normální vejce, který by tam mělo toho dělat dost, no. Meče jsou to taky jedno, on tam evidentně nehraje miniony. Ale tohle je, ale ten lord, jo, to dává smysl, jo. To je pravda. Toto dává smysl, protože se tam fakt nehrají miniony, tak on to prostě musí něčím zabít, aby vůbec přes to prošel. Takže to uděláme ještě jednou takhle. Vyndáme z toho ty vyjebaný pakty, dáme tam lorda a potřebujeme ještě něco, co nám dokáže takhle přežít. Trapný Belcher? Belcher už je moc drahý, to už rád nebudeme. Dáme tam Wolfa. Nemám Wolfa nebo co? Já nemám Wolfa. Ježišmarja. Já nechci ve zlatě. Mně chybí Wolf? WTF, to jsem nevěděl, že nemám Wolfa. OK, tak Wolfa asi úplně kraftit kvůli tomu nechci. To by bylo minimálně trošku divný. Dobrý. No, dáme tam Crusadera prostě, má to Divine Shield, něco to vydrží. Jo, jasně, už jsem na to asi konečně přišel. Proč mi to tak nefunguje? Já tam dávám strašně nerezilientní miniony. To možná, že ty berže jsou taky nakonec a ty Wargany jsou špatný, dáme tam Squiry. A uvidíme teďko. Wow, to je challenge tohleto. Je to brutál, jako no. Guldan versus Netherspite. Who disturbs my research? Your soul shall be mine. Tak poprosil bych 1, 2, 3, ty maximálně. Potřebuji nutně one drop. Dobře. Má to zdát hnedka v tom prvním kole nebo ne, teď když tam mám ten one drop. Tak ano, je takové to max třeba pásnout ideálně. Úžasný. On fakt normálně nepracuje tady Divine Shieldy, protože se mi hrozně líbí. No, tak Lorda si necháme, abychom ho potom položili sem. Simka dáme toho Pedlera. Výborně, a dáme si třeba Clockworka. To se může celkem hodit. Neříkám, že mám boluč hlavně, tyjo. Jo, tak to ještě možná horší. No. Takže. Chceme tady dělat něco s protektorem? Asi radši jo, co? Teďko se to začíná bát, jako. Teď už radši jo. Tak jdem. Prosím tě, žádný swipe do hlavy hlavně. To mi nevadí. To mi vadí. To... Já jsem dostal Deadwinga, no tak jako... V normálním případě možná zajímavý, ale ne teďko úplně jako ne, no. Takže Deadlord. No já se třeba smrky celkem bojím, takže... No a radši... Sem dáme toho volkrát, si ho klidně jako zabije prostě. Tak, Argus jsme také dneska jednou viděli, tyjo. Byl pěkně na hovno. No prostě věřím, že nemá swipe, no. To je moje jediná šance. Když já teďko nedám Arguse, tak mě zabije swipem. Prostě věřím tomu, že jako nemá ten swipe na té ruce. Tam jiný řešení jako není. Aha, to je první. Ježiš. On z toho nemůže vypadnout ten Malganis, ty vole, jednou. v životě. No tak to prostě musím udělat retardovaně trošku jinak jako no. No. Tak to uděláme holt takhle. A teď budeme prostě doufat v nějaký hrozný sranec jako. Já jsem dostal kill tu záda? Wow. Nefunguje. GG. Ty krásy. Takže dámy a pánové, jeden z opravdu challenging heroiků. Netherspite je známa. Tady je strašná spousta věcí, které by se daly vzít. Doporučil bych si asi klidně fakt vzít nějaký takový upravený zoo s těmi Malganisem a tak dále. No a pak jsou tady prostě blbosti jako. Nějaký kontrolní varior, ale jako nějaký divný kontrolní varior prostě s mechama. Mech rogu na mech mage. Těžko říct, těch balíků je dost jako no.